trenér libereckých bílých tygrů Patrik Augusta je posmutnělý, neboť z Prahy si neveze ani bod. Pane Augusto, v čem ten dnešní zápas byl jiný? Já myslím, že jsme podali lepší výkon než včera. Byli jsme bojovnější, uhrávali jsme souboje. Bohužel nám to ten bod nepřineslo, ale vracíme se zpátky do Liberce s hlavama nahoře a ta série ještě nekončí. Ladislav Šmíd potom včerejším výsledku říkal, že musíte nastoupit jako tým. Cítil jste to ze svých svěřenců? Cítil jsem to od rána, od ranního rozbruslení a myslím si, že to bylo dneska vidět. Když se podíváme na ten závěr, zhruba 9:40 do konce třetí třetiny, vy jste měli buly v útočném pásmu. Teď zpětně, nelitujete, že jste si už tehdy nevzal, že jste neodvolal brankáře v tou dobou? 9:40. Ne, takhle jsme byli domluvený s hráčem a ještě jedno střídání dáme. Teď se série přesouvá do Liberce. Jak budete spoléhat na domácí publikum? Tak budeme spoléhat jako každý tým. Domácí prostředí je pro nás výhodou a jak říkám, budeme přichystaný v pátek.